Podtrženo, sečteno a dnes Jiří Adamec. Ahoj, Jirko. Buď zdrav, Luboši. To je smutný, že? Sleduješ to? Co je smutný? No včera na té Moravě. Natáčíme. No to bylo strašný. Včera jsem večer seděl u televize a díval jsem se. Myslel jsem si, že to je jenom na Floridě. A ono je to bohužel už i ve střední Evropě. No. A ještě, no tyhle ty hurikány, tornáda, tak to je strašné. No. A já jsem si říkal, že teda to musí být pro spoustu těch lidí, co jim to vezme obydlí, třeba ti starší. Hruza. No hrozný je to. Ve vteřině se ti změní život. No, pojedli 10 vteřin a to proběhne to přes ulici a je to šílený. No. Ale líbí se mně ten stát, jak to je na to připravený. Hned to jelo jednotky, všechno, záchranný systém, integrovaný. To jsem si říkal, že vypadá fajn. Já si myslím, že stát je na tyto věci připravený a to asi nejenom náš. Že asi se pravděpodobně, protože se to ve světě děje. A jsou nějaké vzory, jsou nějaké příklady, jak se to řeší. A jenom doufám, že se to nebude kolem Prahy nebo až na Moravu nebude opakovat. To ti nemohu zaručit. To já chápu. Tak. Flegr. Přijdou horší mutace, pokusí se obejít vakcíny. Budeme ale stíhat pohřbívat. Hele, tady ten pán je nějaký posedlý tím pohřbíváním. Všiml jsi z toho? Je to optimistické. No, já si myslím, že je možné, že přijdou mutace, že je možné, že budou obcházet vakcíny, nebo se budou pokoušet obcházet vakcíny, ale ten dovětek už si ten pán mohl odpustit, protože samozřejmě, že když někdo zemře, protože se nakazil nějakým virem, tak to není nic veselého. A není to nic, čím bychom se měli zabývat jako optimistickou vizí. No, on má nějakého toho kocoura, nevím, jestli to sleduješ na Facebooku. Nesleduju. Promlouvá s tím kocourem o těch věcech. Tenhle člověk? Tenhle člověk, to je profesor. A já jsem si tak do půlky té koronavirové krize myslel, že to je klaun. Naštěstí je to profesor, který mě nikdy neučil, kterého jsem nikdy jako profesora nepotkal, protože už jenom z toho, jak se tváří, bych netoužil, abych byl jeho žákem. Hele, ale napadá tě, že bys ho obsadil do nějaké detektivky. Ale detektiva by nehrál. Ne, třeba Studnu, kdyby stočil remake, víš? No, ale to by nezahrál tak dobře. Ono ze těch herectví je profesem. Je, vím o tom. No a máme se teda bát těch vakcín, protože mutace je v obejdu? Je to tady snad znovu, nebo co? Nevíme. Přece nevíme, jak se bude chovat virus. Jo, víme, jak vypadá, víme, kde je, víme, kde ho můžeme potkat, víme, co nám teď může způsobit, ale jak se bude chovat, jak se bude měnit, jak nás bude napadat, to my samozřejmě nevíme, to se teprve dozvíme. To jako přece nemůžeme na to připravit nějaký... Nejlépe vláda by měla připravit něco, čím by se bránila těm mutacím, aby to, a zajistit, aby ty mutace neobešly vakcíny. Já jsem si říkal, že to tornádo možná vycuclo ten vír. Jsem si tak říkal, tak naivně. Nevycuclo. To se neděje. To se neděje. Jedeme dál, Jirko. Tak pozor, včera jo, jsem se podíval na internet. Viděl jsem, že ANO se dostalo opět do čela? Já to přečtu. Volby by podle nového průzkumu vyhrálo ANO. Piráti a Starostové jsou ale těsně v závěsu. No, já chci říct, že tomu nevěřím žádným mým průzkumům, jo? O některých vím, jak vznikají, takže... Ty jsi mi vzal větu, kterou jsem chtěl říct na otázku, co tomu říkáš, Jirko. Já tomu moc nevěřím, protože samozřejmě i průzkumy dělají lidé, i průzkumy mají nějaké cíle. Nejenom sdělit objektivní pravdu, ale nějak s tou objektivní pravdou pracovat. Ale je pravdou je, že mi říkal jeden velmi důležitý člověk, je to 3 dny zpátky, že to, že se ty koalice dostaly do čela, že je jenom chvilková záležitost. Protože on tvrdil, že pokles ANO je důsledek koronavirové krize. A že lid v této zemi není takový šílenec, aby poslal do Strakovy akademie některé z čelných představitelů těchto koalic. Podívej, a oni taky, ti lidi, co pracují v těch agenturách a co je vlastní hlavně, taky chtějí na hezkou dovolenou a taky chtějí iPhone. Víš, to je všechno potřeba zohlednit v těch průzkumech. Samozřejmě.
Takže, no ale co mě zaujalo, tak nic jiného lepšího nemáme, že komunisti, SPD a socani by se ještě dostali do sněmovny, ale Trikoška a Šlachta už by zůstali. Takže přísaha, rozumíš, Roberta Šlachty tady 2,5%, takže Bůh ví, jak to všechno je. Co to je TSS? Trikolora, svobodní soukromníci. 3,5 taky. 3,5. No tak co? V podstatě to končí sociální demokracii a to je vlastně současné obsazení parlamentu. A všechno, co je za sociální demokracii, to jsou noví, kteří by to chtěli vzít do svých rukou a začít spolu rozhodovat. Mm-hmm. No a co typuješ? Takhle nějak to může dopadnout? Myslím si, že je těžko typovat, ale opravdu jsem přesvědčený, že ANO zvítězí ve volbách. No to asi jo, no a co potom dál? Pak dál... SPD 9,5, nevím, jestli to nevypadá navíc. Tam je problém, že česká politická scéna vlastně jakoby vytlačila SPD. Všichni se shodli na tom, nebo tvrdí, nebo nevím proč. Je to tak, že si tvrdí, že spolupráce s SPD je vyloučená. A proto vlastně 10% populace je odstraněno, protože ti, kteří budou volit Okamuru, vlastně jakoby reálně ztratí moc, protože nikdo s nimi jakoby nechce jít do Holportu. Nemyslím si, že je to moudré. A otázka zní, jestli po těchto volbách, které budou na podzim, se SPD nevrátí zpátky na politické hřiště jako rovnocenný partner ostatních. Těch 10% prostě hodně, to není málo, to je do hodně. To jo, no ale oni někteří lidé říkají, že nechtějí se přiznávat, víš, voliči SPD v těch průzkumech. Řeknou, víte, já budu volit SPD a napište tam raději, že budu volit Piráty. To je taky nemoderní. Tak jakože ještě budou být víc než 10. No. To není vyloučeno, ne, já taky si nemyslím, že by to bylo vyloučeno. No uvidíme. Všechno je možné. A důležité, aby jsme šli volit. Já půjdu. Jirko, toto mě zarazilo a sleduju ten případ od začátku pořád, teď to teda trošku to tornádo. No ale Roma v Teplicích zabili drogy, říká Hamáček. Diplomaté to chtějí prezentovat v zahraničí. Co si o tomto myslíš? Český Floyd, říkají někteří. A já říkám, není to pravda. Já si také nemyslím, že to je pravda. Já si také myslím, že pan Hamáček říká reálnou skutečnost, protože když jsem viděl, co se dělo předtím, než přijeli policajti, tak ten člověk opravdu neviděl jako spořádaný občan, nevypadal jako spořádaný občan. Prostě Fetka. Není pravdou, že by tam ten policajt ho zaklekl tak, jako se to stalo v Americe a že by toho člověka zabil. V žádném případě si to nemyslím, i když, hele, nevím. Myslím si něco, ale nevím o tom nic. No, oni je potřeba říct, ty policajti přece musí mít jako tvrdou metodu na ty feťáky. To jsou lidi smyslu zbavení. To nejsou jenom feťáci. Já si myslím, že se po světě pohybuje spousta lidí, kteří se chovají jako smyslu zbavení. A že policie je od toho, aby nás před těmito spoluobčany, aby nás před nimi chránila. No tak to dělá. No a prostě, když je někdo feťák a je sfetovaný tak, že vyvádí věci, které vyváděl tento nebohý občan, tak bohužel... No, já se bojím, že tento povyk, který jako sahá až za hranice, je dán hlavně tou skutečností, že to bylo Róm. To je zcela jisté. Že to je jistý. To je podle mého názoru zcela jisté, protože na tom se dá přece vydělat politický kapitál. To se dá mimochodem přece přednes v Evropském parlamentu. Tam by mohl vystoupit některý neohrožený český spoluobčan, nominovaný za některou stranu do Evropského parlamentu. A mohlo by se na konci říct za to může Babiš a Zeman. Nebo ještě Putin. No jasně. No a já jsem slyšel někdy, že se k tomu vyjadřoval pan Peksa, Pirát. Nevím, na které televizi už, ale to jsem si normálně musel vzít i Balgin. Jsem nevěřil vlastním očím, neviděl jsi to náhodou. Ne, neviděl. No, já mám radši v televizi fotbal nebo tenis. Jo, OK. Než pana Peksu. No a jak typuješ, že toto dopadne? Bude z toho nějaký ještě halo? Bude z toho nějaká demonstrace? Já myslím, že z toho halo bude, protože jestliže z toho halo někdo potřebuje vytvořit, tak, ho vytvoří. Tak z toho halo vytvoří. No a pak se zjistí, že ten člověk byl opravdu
svetovaný a že za to ty policajti nemůžou, no a pak to zase zasne. A ty to už víme, říkal Hamáček, zabili ho drogy. Říkal Hamáček, jenže Hamáček nepatří do politického spektra, které dělá ten humbuk. Jo takhle, takže my musíme vyčkat až nějaký, protože tam vám, nebo Jirko, představ si, tam byla nějaká předběžná pitva, a pak je pitva, jsem životě neslyšel, předběžná pitva. Ani já. No tak je tady škoda lidského života, konstatujeme. To v každém případě, každého lidského života je škoda. Všem stejným metrem, kéž by to tak bylo. Chceš snad naznačit, že to tak není? Není. Občas to nebývá. Nebývá. A pro mě to poučný, proto já nefetuju. A kdyby náhodou, tak už předesílám, že když mi tady budu vyvádět tady... To, co jsi viděl? Tak čekám, že dopadnou tím nejhorším způsobem. Já také nefetuji. No. Dokonce jsem to nikdy ani neskusil. Ale tohle bych nedělal. Jasně. Ale toto, člověče, to mě zaujalo, to jsem si vybral. Orbán, maďarský prim, ano, no, Orbán chápe fotbal jako znak maďarské národní hrdosti, pumpuje do něj miliony. No přes co si všechno nebojuje? On to jede přes fotbal. Orboš. Já myslím, že on nebojuje, že on pouze miluje fotbal a ví, že Maďaři ho milují také a ví, že Maďaři byli v 50. letech na vrcholu světové úrovně ve fotbale za do Puškáše a tak dále, ale chtěl by asi pan Orbán, aby se to vrátilo, aby Maďarsko zase bylo světovou velmocí, aby to nebyly... Já jsem slyšel takový fór, že se říká, co to je kopaná, nebo fotbal, co to je. To je hra, ve které hraje proti sobě 2x11 chlapů a vždycky vyhrajou Němci. Tak Orbán by chtěl, aby to tak nebylo, aby nevyhrávali jenom Němci, ale aby vyhrávali eventuálně i Maďaři. A to, že lidi pumpuje miliony, no co pak se do sportu na celém světě nepumpují miliony? No jo, to má to svoji logiku. Má to logiku. To přece no, jedna věc mě tam... Ale je to Orbán. Je to Orbán za první, ale národní hrdost, jo, v tom titulku. Pro mě to není špatně, pro mě je to naopak jako úctyhodná věc, ale vím, že to sousloví národní hrdost je v posledních letech a měsících out of fashion, víš? U mě to také není. Já jsem také rád, že když Češi vyhrávají a když vypadnou soutěže Češi, tak mě ta soutěž přestává najednou zajímat. A nemohu si poručit, že se na to neumím dívat jenom jako na fotbal, jako na technickou disciplínu, ale baví mě, když tam jsou Češi a usilují o to být nejlepším. To jo, ale já mluvím ještě o tom aspektu, že v jakékoliv souvislosti dnes řekneš národní hrdost, tak jsi na hacek. Máš den nálepku na čele. Jo, nebo, to takhle jo. Nebo rasista, nebo... No nějaké nálepky, šovinista, že se lidé nálepkují a že nepotřebuje k tomu k nálepkování většinou nikdo žádný důkaz. Ale stačí, že když chceš, aby Češi byli, nebo Maďaři v tomto případě, aby byli nejlepší na světě ve fotbale, tak seš nácek. Hmm. To tak vím, že někteří lidé takhle vidí svět. Já ne. Já taky ne. No tak nezaložíme nějaký jako hnutí? Že bychom tam byli dva? No, to stačí. No tak dva stačí na manželství, ale nestačí to nic jiného. Harmonikář a dirigent. Dobře. Tak teď důležitá věc, drazí Piráti, vyšší daně ano, řekl kandidát na ministra. A je to venku. No tak. Já se toho normálně bojím, že bude zdaněný všechno. A teď jsem slyšel toho Pexu. To, co slibují Piráti, se mi nelíbí. Ale že se budou muset peníze do státního rozpočtu někde najít, to pravděpodobně nás nemine. Takže ty seš smířený? Nejsem smířený. Jenom si uvědomuju, že když si chci koupit auto a nemám na něj, no, a jdu si půjčit peníze k někomu, tak mu je musím vrátit. A vrátit je můžu dvěma způsoby. Že je vydělám, nebo že je ušetřím. Nebo že si je někdy zase půjčíš, no, to jsou, víš. A když si je někdy zase půjčíš, tak tím nic neřešíš. Neřešíš, jasně. To jenom se dostáváš do začarovaného kruhu. A to mě také nebaví. No ale
Máš pocit, že to neustálé zvyšování daní nemá takový ten efekt, víš, opačný nakonec? Že o to víc budeme míň přiznávat, o to víc budou všichni hledat cestičky, aby nemuseli, když... Oni nehledají? Oni se nesnaží přiznávat co nejméně? Já ne. Jsou miliardáři, kteří své miliardové zisky přenesli mimo Českou republiku, kde jsou ty daně nižší. Říká se tomu daňové ráje. Mm-hmm. Takový někteří miliardáři neplatí třeba v České republice ani korunu. No, tak Piráti na ně. No, myslím si, že tyhle ty lidi by Piráti nezdanili. Ne, oni by zdanili ty. Oni by zdanili ty, kteří daně poctivě platí, aby platili ještě o trošku víc. Mm-hmm. No tak jo. Nelíbí se mi to. Tak Jirko, kdo může být v příští vládě, pokud jí bude sestavovat koalice Spolu? Koalice Spolu je ODSka. Je tam trojka. Topka, ano, toto je ta silná trojka. A o tom je v tom článku pojednáno, a to není tak důležitý, jako že se tě chci ptát, koho ty si z těchto lidí umíš tam představit? Paní Pekarová by byla ministryně čeho? Tak něčeho určitě by byla. Pan Fiala tvrdí, že bude sestavovat vládu, ten už to má jasný. Ten už ví, jak na to. A pan Jurečka? Já ti, Karle, nevím. Pan Jurečka by asi pravděpodobně rád rozhodoval o orné půdě. Zemědělství. Takže tady máme premiéra, ministra zemědělství a ministryni čehokoliv, ne? Ta by asi dělala to, co dělá dneska paní Maláčová. Oj, tohle to? Ona je taková hospodařivá. Máš pocit, jo? No ne, když vyčítá, že nehospodaří současná vláda. Jo, takhle. Až by ona byla ve vládě, tak by to nemohla dělat o moc jinak. Když se neví, co dál, potřebuju dát ty ministry, tak vždycky šupnou na to poslední, na životní prostředí. To je prý takový jako, tak v nejhorším jde na životní prostředí. Tam může být každý. To si nemyslím. Ne? Ne. To tak jako vypadá, že na kultuře a na životním prostředí může být kdokoliv. Není to tak. Jak to? No, protože si myslím, že to, v čem žijeme a to, jak žijeme, jsou věci, které jsou poměrně dost důležité a měli by o nich rozhodovat soudní lidé. No to jo, obecně. No. Obecně ne, konkrétně. Ano, ale není to tak, jak na obráně. Vždycky je to nakonec třeba jeden konkrétní člověk. Jo, takže, tak prosím tě, pojďme to shrnout. Umíš si tyto tři lidi představit jako budoucí vládu? Umím. Umím si představit, to si umí představit každý. Já ne. No, ale kdyby náhodou, tak se může stát, že dopadneš jako můj kamarád, můj hodně dobrý kamarád, který je ochoten na veřejnosti křičet na prezidenta Zemana, že není jeho prezident. Jenom protože on ho nevolil. No já vím, no. Tak já bych to respektoval, já si to jenom neumím představit. No. Jde o to, že bys to musel respektovat. No. Ale já si myslím, že už i včerejší průzkumy, jak jsme se shodli, že jim úplně nemoc nevěříme, už i průzkumy signalizují, že ty koalice neporostou do nebe, jakože žádný strom neroste až do nebe. A že se znova ANO vrátilo na první místo v těch průzkumech, které rozhodně premiéru Babišovi nefandí. Takže uvidíme. Jirko, přeju ti krásný léto, ale uvidíme se za chvilku, ne? Za pár týdnů zase. Je to možné. Pokud o to bude stát, tak nikam nás moc nepustí. Tak. Koronavirová krize. Já teď vezu děti do Španělska autem, protože jedu na kemp, kde se budou učit jazyk. A pak se vrátíš. A pak se vrátím zpátky, takže tady budu, kdyby si náhodou hned domluvíme chtěl termín. Pokesat o nějaké nepřehlédnutelné okolnosti našich životů, tak rád přijdu. Tak jsme domluveni. Měj se hezky. Ahoj. Podtrženo, sečteno a dnes Jiří Adamec.